Bradavice patří mezi nejběžnější dermatologické obtíže, které postihují až 10 % populace. Jelikož u nás v Neofitu věříme, že na každou zdravotní obtíž má příroda účinnou molekulu, vyvinuli jsme zdravotnický prostředek Phyteneo Collodium Forte pro šetrné odstraňování bradavic, kuřích ok a zrohovatělé kůže. Collodium Forte obsahuje extrakt z vlaštovičníku a tůje a velmi nás těší, že již několik let patří mezi nejprodávanější přípravky na odstraňování bradavic v Čechách a na Slovensku. Správná aplikace přípravku Collodium Forte má zásadní vliv na výsledek léčby. Vytvořili jsme proto následující instruktážní video, v němž vám ukážeme, jak přípravek doma správně používat tak, aby léčba byla co nejefektivnější. Pro instruktáž jsme vybrali typického pacienta 7letého Filipa. Filip má na ruce nejběžnější formu bradavice, takzvanou Verruca vulgaris. Jelikož se jedná o přípravek pro domácí léčbu, aplikaci bude provádět Filipova maminka Magda. Collodium Forte aplikujeme podle velikosti postiženého místa, obvykle v množství 1 až 3 kapky, nejlépe 2krát denně. Nanášíme tyčinkou na uzávěru lahvičky přímo na postižené místo. Po nakapání roztok zaschne a vytvoří na povrchu pokožky film. Pokud se přípravek nanáší na místo, ze kterého se rychle setře, je vhodné jej po zaschnutí překrýt náplastí. Připravíme si přípravek Collodium Forte, pilník nebo pemzu, manikurní nůžky, pinzetu, vatový polštářek a náplast. Před odstraňováním svrchní vrstvy tkáně je vhodné namočit postižené místo přibližně 5 minut do teplé vodní lázně s přídavkem kuchyňské soli. Poté pokožku pečlivě osušíme. Pokud se odumřelá tkáň nezačne uvolňovat samovolně, obruste povrch pilníkem nebo pemzou, případně odstraňte odumřelou tkáň pomocí manikurních nůžek a pinzety. Reakce tkáně na přípravek je individuální. Někdy se vrstva odumřelé tkáně začne uvolňovat už po první aplikaci, v jiných případech lze nekrotizovanou tkáň začít odstraňovat až po několika dnech aplikace. V každém případě je potřebná důslednost a trpělivost. Po odstranění odumřelé vrstvy tkáně opět aplikujeme 1 až 3 kapky Collodia Forte na postižené místo, necháme zaschnout a překryjeme náplastí. Odumřelou tkáň odstraňujeme podle aktuálního stavu přibližně každý druhý den. Postižené místo necháme odmočit a poté odstraňujeme odumřelou tkáň. Nakonec opět aplikujeme Collodium Forte a překryjeme náplastí. Na postižené místo je potřeba nanášet přípravek každý den. Po použití přípravku nedochází ke vzniku jizev. Stejným způsobem postupujeme do doby, než se podaří odstranit kompletní ložisko bradavice, včetně černých teček ve tkáni. Po každém ošetření si pečlivě umyjte ruce. Kvůli zamezení přenosu tohoto kožního onemocnění je potřeba používat vlastní hygienické pomůcky, které po použití vždy vydezinfikujte. Naše přípravky se prodávají pod značkou Phyteneo a jsou k zakoupení ve všech lékárnách. Doporučená doba souvislého používání nemá přesáhnout 10 dní. Pokud se vám během této doby nepodaří bradavici zcela odstranit, opakované používání na stejném místě je možné zahájit po 5 dnech. Přípravek nelze používat, pokud je pacient hypersenzitivní na kteroukoliv látku uvedenou ve složení přípravku. Přípravek se nesmí aplikovat na zdravou pokožku a sliznice, na bradavice v oblastech genitálu a konečníku a na mateřská znaménka. Podrobnější informace o působení přípravku Collodium Forte najdete na stránkách phyteneo.cz.